Daj byť. Čemu, to ťa. Ďakujem. To se ti nelíbí? To není podpesenko. To nevadí. Do piče, ves to. Piče, kill jsem díval do kuly! Až nás vyhodil z toho vlaku, tak za to nebudu Piči vyhodil, zabiju. Kde jsme? Pič. Doj si, co chceš. To jsou velikonoce, ne? Šulínak, jo, mani! Nikam neza do piče. Co to běž? Kurva, 2 litry slivovice, to udělá schodně do piče. Ďakujem, pán Ludovít, Maďar. Podež to tady zašláhne. Co? Blbni. Zaspívej nám. Co do piče? Vínečko bílé, hotovo. A červené do buliš, keď to svá jak pič. Já nemůžu zpěvat. Můžeš. Akorát které znám a tuto neznám, ale do piče. To nevadí. Můžeš aj inú. To vadí, ale hej. Juj, dej si. Pívečko, dej si, piče. Zase budu slavý v kloboukách, ne? Ani neotvíraj. To je matka nebo chlap? Maja, ta je hnusná. To nejde. Ta je hnusná. Do piče, ne? A čo do piče? To je chalan, to je holka. Ne, neboj se, já se nebojím, oni. Hodko, ukaž kterého. Už je v pohodě, týbe. Říčem. Budeš vidět jako. A nekecej, jo. Já to vemu. Zase natáč. Našel jí jenom v kloboukách a piče v trně. Promise me the